Ahoj lidi, já vás dám u dalšího videa. Máme tu první díl ze série nové, který bych chtěl momentálně rozjet. Jedná se o sérii z Minecraftího Survivalu. E, rozhodl jsem se pro toto nastavení. Zatím si dám Peaceful, než se nějak rozjedu, třeba na dva díly. Pak si, pak bych dal Easy. E, co jsem si tady dal? Dal jsem si tady bonus čestku. No a my se do toho můžeme vrhnout. Uvidíme, kolika díl na tato série bude. Asi to nechám jenom na vás. Omlouvám se, že tak dlouho nevycházely videa, já jsem nebyl doma, nebyl jsem nikde, kde bych mohl točit, takže proto vychází video až teď. Ale víceméně bych to chtěl rozjet, mám v plánu další nějaké série. to no, je hnedka moře. No hezky, pěkně. Do začátku se nám tohle to může hodit. Hraju přes Lunar Client, což mi doporučil kámoš. Tak, jako první bych si šel pro jídlo, protože až zapneme obtížnost, tak budeme potřebovat fest toho jídla. Jinak v tomhle dílu se toho asi tolik brát nebude, nebo brát dít nebude. Já jsem člověk, který vždycky, když jde Minecraft, tak má vždycky spoustu věcí, strašně moc. Jako ze začátku. Proto bych si asi ze začátku našel místo, kde bych se mohl ubytovat, až pak bych nějak řešil těžení. To znamená, že těžení bych asi nechal až na druhou epizodu. Uvidíme, jak se všechno stane. No a určitě, pokud se vám bude tato série líbit, tak já budu jenom rád za lajky. No a uvidíme, jak to bude bavit mě, vás. Po případě bych mohl pak zkusit nějaký modpack a pokud bych se domluvil, tak i s Jardou bychom mohli dát ve dvou nějaký modpack. Uvidíme všechno. Jak říkám, to je podle toho, jak vás a mě to bude bavit. Já jsem Minecraft strašně dlouho nehrál, takže se omlouvám, že mi bude trvat, než se v tom zorientuju. Tady mám ledový biom, to si úplně nelíbí. Tady to je docela plochý, ale tady je moře. Jdem se podívat to toho moře, třeba by tam mohla být nějaká loď. Já vím, že, mám, že nemám téměř žádný dřevo, ale zkusil bych si vykraftit lodičku. Jak říkám, bude mi to trvat, než se v tom dám dohromady, protože jsem mega dlouho Minecraft nehrál. A jo, bych se tady projet, kdyby náhodou tady nějaká byla. A tamhle vidíme. První vrak. A hned takhle uspounu. Tak doufám, že tam bude něco dobrýho. To je hustý, jak já jsem to dlouho nehrál, ty vole, jak já úplně koukám, já jsem úplně v tom, úplně, novej. úplně nováček v téhle hře. Pro mě to je všechno úplně nový. Tak to jsem asi vybral všechno, nebo je tady ještě ta kapitánská, teda to kapitánskou jsem měl, ale... Co je, proč to otevřít? No to peříčko jsem bral si zbytečně, ale ono v budoucnu na šípy se může hodit, ale... Tak tady to se dělá z devíti, takže to se mi ani nevyplatí ještě překraftovat. OK, cestou k pokladu se objevil další loďku, další vrak. OK, takže já už jsem u pokladu. Já jsem cestou ještě trochu polutil, ještě jsem našel jeden portál a ono to je nějak podle těch souřadnic 9.9, ale já to podle souřadnic neumím, takže já to udělám po staru. Já jsem na tohle lento pleb, OK, takže já jsem ho našel. Poklad. Čekat, ušetříme nějak místo. To tohle nepotřebujeme, tohle si vezmeme. tohle si vezmeme, tohle si pobereme. Tohle nepotřebujeme, tohle si překraftíme. dáme si tady nějaký torčky, se nám budou do budoucna hodit. Tak, další ušetřený místo v inventáři. Jedny dveře nepotřebujeme. Přemýšlím, co ještě bych mohl já udělat. Už asi tady s tím nic, s tím nic nemyslíme, flint asi potřebujeme. Čestku tu si radši necháme. Takhle to si chci. No to si můžeme dát na sebe. A ty kdyby si teda vezmeme, no. To pak bude výživa. No a to je všechno a já se jdu asi plavit někam, kde najdeme nějakou pevninu, kde se mi bude líbit a kde jsem se mohli zabydlet. A až něco najdu, jak bych se asi ozval. OK, neušel jsem jen tak daleko a vidím vesnici. No, takže vesničku bych to viděl, takže řekněme, že ji trošičku navštívíme. A zjistíme, co tady místní obyvatelé mají v domečkách. Tak, teď se jdeme podívat sem. Ahoj pane Iron Golem, já, jsem, já, já přicházím možná v míru. No, chleby, ty se můžou hodit. Tady jsme ještě nebyli. A tady v tom bychom se prozatím mohli i ubytovat. Tak, a co my bychom mohli ještě udělat v této epizodě, protože jsem říkal, že si musíme najít něco na, ubydo, na ubytování, to už máme. Určitě krumpáč bych si udělal, klidně dva. Jo, ale já nemám styky. Klidně dva krumpáče a ono nám jich za stolik nezbyde. Máme jedno zlatý jablíčko, to se hodí. Kdybych bych si vzal tady tři ty, udělal si postel. Tak postýlku máme. A rovnou se i vyspíjeme. dobře, hezky pěkně, sweet dreams. Tak tady budeme mít, koukám i jídlo nějaký. Tak ještě si jdu na ten kopec, do toho dvou patráku. Olala, co to je za barák? No takže to v té vesničce, se prozatím ubydlíme no, ubytujeme a uvidíme co bude. Já se podívám, že takhle z kraje do moře, jestli tady náhodou nebude nějaká loďka, nějaký vrak. A to víte, že máme. Teď můžeme brát úplně všechno, protože jsme ubytovaný, tak... No, co to bylo? Jsem to viděl, když se zavřel do mýho baráku. No, víceméně uvidíme. Pro tuto epizodu si myslím, že už by to mohlo stačit, že už ji natáčíme nějakou tu dobu. No ještě před koncem epizody jsem se byl podívat tady v té menší jeskynce, co máme pod barákem a já jsem myslel, že to je vyloženě jeskyně, ale ona to není vyloženě jeskyně, ona to je něco jenom taková menší průrvička. Tady hnedka končí, nevede nikam dál. Prostě vlastně je to jenom tady to, co vidíte. To znamená, že já s kamerou asi tady vytěžím všechno to uhlí, co tady vidíte, protože se bude hodit. A nikam asi dál nepolezu. To spíš nechám na příští díl, kde bychom se mohli vypravit vypravit někam na branch mine, třeba tady někde se udělat, by to bylo mohlo být ideální. Takže já dojdu domů, udělám nám ještě pec, protože pec by se mohla do budoucna hodit. A myslím si, že už tuhle epizodu budeme moc použít za ukončenou a úspěšnou. Nevím, jak to bude dlouhá první epizoda, protože ty první epizody vždycky bývají zrádný. Víčeméně, teď už tady máme i pec, já bych možná vzal ty uhlí a dal vypejkat rovnou to maso, co tady máme, protože já za kamerou budu ještě těžit chviličku to uhlí, takže se nám zatím vypeče maso. No a jo, já si myslím, že to mohlo bylo všechno. Mějte se pěkně a uvidíme se u příštího dílu. Ahoj.